Ahoj foxáci, mé jméno je Tomáš Žabčík a chtěl bych vám přiblížit lov na svazové vodě, který nebude trvat víc jak 24 hodin. Tak pojďme na to. Moje strategie krmení na tak krátké vycházky je taková, že si místa snažím předem předkrmovat. V praxi to znamená takhle, že si vezmu do práce třeba kilo a půl bojlí, po práci jedu k vodě a jedu si na předem vytipované místo zakrmit. Většinou tam rozhážu tak půl kila bojlí do prostoru, ať ryba prostě hledá. Tohle se snažím dělat aspoň ty 3 dny. Potom, když přijedu zase k vodě, tak hned přijedu, dokrmím zase půl kila bojlí, nahodím a většinou úspěch nenechá na sebe dlouho čekat a záběry se dostaví velice rychle.
Letošní sezónu jsem si pořídil nové pruty Horizon X5. Pokud chcete házet ve vzdálenosti přes 100 metrů, tak určitě tyhle pruty doporučuji. A nebudete věřit, s jakou lehkostí se přes tu hranici dostanete. Chtěl bych vám ukázat moji oblíbenou montáž, kterou používám na téhle výpravě. Montáž se skládá ze šňůrky Kamotex Semi-Stiff, která je středně tuhá, a to proto, protože chytám ve vzdálenosti přes 100 metrů. A nechci, aby se mi montáž zamotala. Jako háček používám háček Wide Gape velikosti 4, na které mám tungstenové rovnátko Flipass, a montáž zakončuju převlekem proti zamotání. Vždycky byste měli používat montáž, které 100% věříte, jako já věřím tady téhle, a proto se můžu na ní kdykoliv spolehnout. Poslední metr montáže používám olověnku, která krásně kopíruje dno. Vycházku mám úspěšně za sebou, na které se nachytalo spoustu krásných ryb, a už se těším s vámi na další video. Za Team Fox, Tomáš Žabčík. Ahoj.